Nazdar lidi, já jsem Tom a vítám vás u 55. dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. Na začátek bych chtěl moc pozdravit faninku Magdu, jestli se díváš, je to fajn. Takže, my jsme minule skončili přesně na tady tom místě, úplně akorát s jedným malým detailem. A ten spočíval v tom, že... když jsem tady končil, tak nebyl vůbec hotový ten strop a tak dále, takže jak vidíte, strop je už hotový, už se to splachuje, dokonce jsem byl tak inteligentní, že když jsem robil ten strop, jsem si to pěkně zasadil a potom jsem, to mi napadá, jsem to vlastně mohl zasadit ještě před tím stropem a bylo by to ještě větší. No a pak jsem si to omylem spláchl, jo, takže jsem poměrně neinteligentní. A teda tady ještě jsem udělal takovou vychytávečku, že když budu stát tady, tak mi to pěkně tady z těchto bloků dojede i tady z toho bloku a budu to prostě mít. Takže vychytávečka plus tady se obvykle je, že tady u těch farem mám prostě tady bednu a krafťák a tady jsem taky chtěl mít bednu a krafťák a tady je málo místa, blá blá blá, protože tady je ještě chodba a tady už brzo, nevím kdy, ale už to mám dokonce, už jsem čeknul nějaký tutoriál, už vím jak na to bude nádraží. Takže, no, takže tady to bude poměrně velké a tady by se to zavazelo, tak jsem ty krafťák dal sem do rohu a tady je bedna na případný, ne, nebudu mačkat tlačítko. My bychom měli v dnešním díle, ale já zjišťuju, že vůbec nejsem na to nachystaný. Jako plán tohoto dílu byl nějakým způsobem zlokalizovat a dát vrhnout se do stavby té skeleton farmy. Jo? Což podle mě znamená několik věcí. Za prvé, aby jsme uspořili malinko čas, tak já si myslím, že... No, to je jedno. Věci nachystám potom, ale naším úkolem bude... Já si tady musím otevřít ten screen s těma souřadnicemi, opíšu si souřadnice a ozvu se. Tak, mám souřadnice a teďka si musíme nabrat věci, které budeme potřebovat. Takže potřebujeme nějaký funkční krumpáč, to ten by nám měl vystačit. Potřebujeme dostatek jídla, to by nám mělo vystačit. Potřebujeme vzít navíc nějaké uhlí, potřebujeme vzít navíc nějaké dřevo. Bednu si tam můžu vzít taky, dřevo vezmu, dostatek dřeva. Dál bych potřeboval, kdyby náhodou na to přišla řeč, sticky pistony a redstone a brick pro jistotu. Dále budu potřebovat dva kyblíky, protože tam v dolech se mi nechce zhánět, kde mám nějaké železo. Nechce se mi tam dole v dole zhánět voda, takže si musím donesu si dvě vody z povrchu. A ještě bych měl nejradši někde splašit nějaký expy, abych dodělal ten 29. level a mohl něco oenchantit, co kdybych tam náhodou někde dole v dole umřel. Takže první věc, rozmnožíme krávy, druhá věc, že je... Jak vidíte, proč jsem zvětšoval obilnou farmu, protože tady zmizne ta... Minulá kapacita farmy zmizne jak nic, tady prostě člověk to párkrát proběhne, ještě tady dá těm kravám v koutu a už nemá nic, jo? Už nemá nic, takže tady nám to slepičky pěkně to, to nám úplně zdrhlo mrtě slepek. Slepičky jsou potřebné, protože jak už budeme mít sice farmu na ty na... A keblíky se dají stakovat, když nejsou naplněné, to jsem vůbec nevěděl. Respektive věděl, ale vůbec mi to v tuto chvíli nedošlo. Tak jo, a teď bych tady chtěl ještě pozabíjet pár kraviček, takže můžu to udělat nějak velkým stylem. Dobře, už mám 30. level, nebudu to přehánět. Tak já tam skočím pozbírat to maso. To je ceněná surovina. 30. level, to šlo teda rychleji, než bych čekal. No, máme myslím všechno, co budeme potřebovat. Ještě potřebujeme teda dobrý orientační smysl a ten nemáme a jen tak ho neseženeme. Teďka já se musím promyslet, co bude nejlepší s tím enchantit. Když mám ten 30. level, co nejlepší, protože krumpáč tady s Fortune 2 mám, ale já bych chtěl moc silk touch, takže já si udělám diamantový krumpáč. A udělám si, mám nějakou tyčku, nemám žádnou tyčku, možná tady někde bude nějaká tyčka, vůbec žádná tyčka tu není. Udělám si... rychlosti diamantový krumpáč a... Tyjo, já jsem dlouho jsem nedělal krumpáč. Zase jsem si neroztvičil ruku, úplně cítím, jak je stuhlá, jak kliká. Takže musíme to rychle.
Nemáme čas, nemáme čas, musíme pospíchat, tady chybí knihovna, doufám, že to nevadí, že mi to nabídne třicítku. Ale je mi kolikátku, takže mě napadá číslo 4, takže 1, 2, 3, 4. Unbreaking, to je úplně na hovno, no dobře, pardon, že jsem to řekl tak na plnou pusu, ale prostě je na prd. Toto nám bude pěkně růst. Unbreaking, tyjo, Unbreaking, tak blbý enchant. No nic, aspoň že máme ten fortune a můžeme mít dost diamantů. Toto si vezmu taky, aby mě náhodou nedošlo jídlo. Sticky pistony, kůže tady můžu nechat, tohle tady můžu nechat. Dobré, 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 máme všechno, jednu bednu tady můžu taky nechat. To je jedno, jdeme. Já teďka vůbec nevím, kde to je. Tady, to znamená, skočit sem dolů. Tady jsem dlouho neskákal, dlouho jsem tu neskákal, tady v bedně je něco, není nic. Slimík, to je pozitivní, to je pozitivní. A nic nám nedal. Svině. Takže moment, Diamonds, jeskyně, ono to bylo tady na druhé straně, že? Skeletoni. Takže my musíme proběhnout, já si teda zapnu ještě F3, ať to mám v rychtiku a já si myslím, že to musíme nějak rychlosti najít. Přemýšlím, kam abych potom, jestli kam budu dělat potom tu trasu. 1264, jo, už jenom kousek. A tady už to je někde. Tady už to je. To už je, kdyby jenom 50 bloků tady tím, no tak já myslím, že tam rovnou se tam dokopu, ne? 50 bloků tímto směrem, 64. No, nebudu se tam dokopávat, protože bych se tam ještě, bych se nějak blbě vykopal a stejně bych tu chodbu musel měnit, takže radši tam dojdu tak, jak bych tam měl dojít. Což je sice značně nevýhodné a tady už to leze na povrch. A tady jsou ještě zombiáci, tady to bude ještě dobrodružné. Tady je totiž tma asi v tom rohu, že? Tak se jim tady zalíbilo. Jdeme pěkně od prvního levelu. A teďka kde my potřebujeme jít? My se potřebujeme kus vrátit. Kus vrátit. Je to tady, já nevím, jestli to tady je, tady to není. Potřebuji se kus vrátit, už se blížím k těm správným souřadnicím. Ale vůbec nevím, jestli to je tady tím směrem. Mám pocit, že tady to vůbec nikde nepokračuje. Teď se musím soustředit. Aha. Tady je to, tady jsou pavoučci. Jo, blížím se k správným souřadnicím, ale... Moment. Já potřebuji jít ale úplně na opačnou stranu, já potřebuji jít tam na tu stranu. Kdo to věděl, zvedne ruku. Jo, tady by to mohlo být, to by mohlo být. Tady nějaké ty. Já nevím, blížím se. Já jsem 67, ono to má být 64, je to tady, oh yes. Takže to je tady dobré, je to dobře, jsme dobře. Takže. Ještě pročistíme okolí, fakt nechci, aby tady přišel nějaký creeper a vybouchl mi to, protože je to poměrně vzácný spawner v tuto chvíli pro mě. Takže tady, my to už myslím prozkoumávali, ale pro jistotu, tady máme zdroj dřeva, to je velice dobré. My musíme používat naši farmu, kde jsme vynaložili velké úsilí k vytvoření farmy. Tak tady toto taky můžu, koleje, to se bude hodit, sem bude první zastávka naší kolejné farmy. No takže, jak my to uděláme, co tady? Tady je to všechno mrtvé, takže nám to je celkem jedno, z jaké strany to uděláme, ale udělal bych to tady z té první, přední strany, je to takové nejlogičtější podle mě, když barák je někde tím směrem. Tady to akorát ještě proskenuju, co je za rohem. Za rohem jsou pouze ty další chodby. Takže jak my to uděláme? No udělal bych co největší tu místnost, protože no co největší ne, udělal bych ji nějak na velikost vody, aby to ta voda efektivně spláchla, hele železo. Takže si rovnou udělám tady schodky, ať můžu vytěžit to železo. Pojď za mnou, železo. Takže tu místnost bych udělal. Toto fakt všechno, ten cobblestone jde pryč. Myslím si, že tady je docela nepodstatný. Udělám nové osvětlení. Jo, budu mít sice spoustu toho. Jak bych to udělal? Tak já bych to udělal tak, že by to tady všechno tohle sváželo tam. To znamená, že by to mohlo být. Voda doteče 8, to znamená, že by mohly být 4. Jedno volné, takže by tady mohly být 4 volné a 3. To by mohlo být, ne? To by mohlo být 4 volné a 3. Protože voda doteče 8, že jo, takže to tam bude prostě bude efektivní ten svoz. Zároveň já potřeba by i pod ním, tyjo, mi to vyjde, tyjo, já nevím, ve 12 je láva. No snad tady pode mnou žádná láva nebude. Co to ještě ostatně uvidí, že jo, to nemůžu vědět. Nevím, proč to tam nahoře dělám, tam to není třeba. Takže tady, tak, ten roh pěkně. A teďka těch, aby to bylo 8 na délku nějakým způsobem. Takže tady to je 4. A tady to bude 4, toto by bylo ideální, takováto velikost.
Tady zatím dávám tady tomu doslova prostor, ať se můžou spawnovat, kde se jim zlíbí. Protože když bude větší ten prostor, ten spawner není výkonný. Ty spawnery pro malé, tyjo, tam nahoře jsou nějaké zombiáci, tyjo, ne zombiáci. Jakože chodba, kde by mohli být zombiáci, a to rozhodně nechceme. Chodba, kde by mohli být zombiáci. Respektive oni by tady asi nebudou. Další věc, co já si říkám, že. Jak to funguje? Proč bych měl tady nad tím všechno vytěžit? Jako oni se spawnují jenom v okolí toho spawneru, takže to... Se ne, to nevadí, že tam nad tím jsou ty chodby otevřené, co? Já bych řekl, že to nevadí. Tázka, jestli máte jiný názor, jako já bych fakt řekl, že to nevadí. Takže tady to vykopnu, no. A teda tady to bude muset třeba být ještě dva dohloubky, protože my chceme, aby oni podjeli pod tím spawnerem, aby se tady nezasekávali. Určitě by se to dalo udělat i nějak jinak, ale mě se nad tím nechce přemýšlet, takže to bude prostě taková velká místnost, kde oni se budou spawnovat, tady bude voda, která je poveze tady do toho jednoho rohu, to už jsem se rozhodl, že bude tady ten roh, je takové nejrozumnější, mi to přijde, protože je to nejblíž k domovu. Nakonec ještě zjistím, že to je stejně naopak, no ale to je jedno, teďka hlavně neukopnout si ten spawner, což jsem zvládl víceméně dobře, bych řekl. Takže takhle, a vlastně oni jsou totiž velcí, takže oni musíme ještě jedno patro jim dát. Oni ti skeletoni, že jsou velcí mobové. Tady bych to udělal, trošku bych to tady zadělal. Vezmu si na to nějaký přebytečný blok. Třeba ten moose stone, a nechci, aby se mi tady spawnovali hned za stěnou, že jo. To je neefektivní, takže bych to tady víc vyplnil. A je tady taková plný prostor, chápeme se. Tady bych to taky vyplnil. Ať je tady trochu plný prostor v okolí toho spawneru, že jo? Ano, ještě si tam dám teda celý stack těchto. A tady pavučinka nevadí, toto zaděláme, trošku zrušíme. Jo, jak vidíte, dělám to poctivě, protože fakt tady to je jediná chodba poblíž a bylo by blbé, kdyby se v ní spawnoval byť jeden, tak bych o něj přišel, protože by nebyl naspawnovaný tady. V té naší farmě. Takže. Toto všechno ještě dáme pryč. A my musíme vymyslet nějak ten mechanismus. Mechanismus je pro mě úplně jednoduchý. Akorát, tyjo, no je hodně nízko ten spawner. No dobře, bude to hodně nad lávou. To je celkem asi jedno, když to bude blízko. Ne nad lávou, nad tím dolním levelem. Nad bedrockem. Je to jedno, říkám já. Přemýšlím, jestli mám dělat nějak efektní, jak jsem se poučil z minulých těch, není dobré dělat tady okno, abych se mohl dívat, jak se sem spawnují, protože to pak, že jo, tam jde světlo, ono to snižuje tu účinnost, že jo, samozřejmě. Takže tady, když dám vodu a druhou vodu dám sem, takhle, tak by to mělo dotéct až sem, do tého krajního, ano. No a já bych to teoreticky mohl ještě o jeden zvětšit, protože... Ten kanál je kdyby, chápeme se, takže já když to o jeden zvětším, k tomu ovšem si první naberu kyblíky, kde mám pro jistotu nabrané a provedu tady takového jako stavební záterasu, fakt nechci, aby to tady ty proudy, mě tady ty proudy znervozňovaly. Ou, takže tak, říkáme stavební záteras. Takže tak, stavební záteras, no a tady teda v tom případě to můžeme ještě o jedno zvětšit, je to tak? 4. Jedna, no a takto. A na tady tu stranu to bude kolik? Na tuhle stranu je to 4 a na tuhle stranu je to jenom 3. Zase ovšem, tady na tu stranu bych to mohl zvětšit možná ještě. Já si myslím, že to můžeme zvětšit. Takže tady vykopu toto, já tady zase musím jakési dřeva, co jsem tady zapomněl předělat. Jo, mě to zaplnilo štěrk, výborně. A jo, a tam zase nad tím štěrkem tam zase vznikla mezera. Takže radši ten štěrk dám pryč a pořádně, a špatně, ne. Pořádně až od vrchu to vyplním tím cobblestonem. Tak. Toto tady vlastně chci dát pryč celou tuhle stěnu, ale tak jsi štěrk tady. Štěrk, nepříjemný štěrk, nepříjemný štěrk. Moc nepříjemný štěrk, zlobivý štěrk. Hlína, ta tam může zůstat, že jo. Ta mě nějakým způsobem netrápí, tady ten štěrk mě ještě trápí. A tady už to můžu dokopnout takhle na pána. Ještě toto, štěrk. Jo, nemám cit v té ruce, takže jsem to přejíždělo to o jedno políčko. Jo, tady to taky můžu, teď to mám pěknější udělat trochu ten. Takže tak, tady toto stěnu jsem vlastně říkal, že zruším celou. Takže tak, stěna zrušená, ale to znamená, že tady bude ten odjížděcí žlab, bude tady. Odjížděcí žlab.
No a oni, aby neměli tendenci vyskakovat. Možná by to bylo dobré to udělat. No zatím to uděláme tak, když to nebude fungovat, prohloubit můžeme kdykoliv. A tady bych taky to ještě o ten jeden blok tu stěnu zvětšil, protože prostě stejně jsem to já nestavěl, i když tady je ten cobblestone. Jejda, chodba jakási tam. Oh, to úplně špatně normálně. Úplně špatně ty dva bloky, jsem je chtěl dát sem a dal jsem je všude jinde. Zajímalo by mě, proč se mi to přehodilo. Ještě nedávno jsem natáčel na 60 fps. Au! Jsem se lekl. Ale já nemám to, já nemám... enchantovaný luk. Já nemám... hlad jsem měl, takže... Takže teď dáme světlo, rozhodně nechceme, aby nás tady otravovali, sičáci jední. Tak. To bychom měli. A teď můžeme toto v pohodě... Jo, ale já jsem to už teďka udělal víc než 8, aha. No, no to vlastně nevadí. Protože já když ho dám sem, tak on sem doteče a tady už bude jak kdyby schod, že tady bude další. No, takže nějak to tam, nějak to zvládneme. Zatím je tady ještě štvou teda tady ty proudy. Tak a tady teda je ta přístupová cesta, kterou my stejně budeme dělat někde úplně jinde. Takže já si myslím, že já můžu rovnou... Kolik jsme bloků? 14. Já to udělám na jistotu, raději to udělám rovnou... prohloubené, protože fakt oni by mohli nějak vyskakovat, dělat pupíky, capiky. Oni by mohli nějakým způsobem tady zlobit, takže to fakt nechceme, aby tady zlobili. A tady to už bude udělané, že tady on bude, budou propadávat. No oni moc nemusí ani propadávat, no ale spíš jde o to, aby se tam nějakým způsobem hromadili, takže on by bylo možná lepší, kdyby tam fakt padali. Když to dám sem. Tak ta voda sem doteče, ale dál už nedoteče, to je perfektní, geniální. Musím konstatovat. Cobblestone nepotřebuju. No a tady bych fakt už udělal nějakou tu místnost, jsme poměrně nízko, doufám, že tady nebude láva někde v okolí. Takže tady bych to fakt nějak vykopnul, takže takhle, oni tady budou přijíždět. Přijíždět, oni přijedou, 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 přijedou sem. A tady budou propadávat do díry, to znamená, že já si to ještě musím prokopnout hen dál. Ještě si to prokopnu dál, dám si sem poziční světla a sem oni propadnou do díry, protože chci přece, aby to pořádně bylo, aby pořádně. A já je vlastně budu zabíjet permanentně, takže to může být tak, jak to je, takhle. Teď takhle to může být, si myslím. No a tady ještě nespadnou do nějaké lávy a už to bude úplně dokonalé. Takže tady... A já si tady tu místnost nějak vykopu, nějak takhle, velice jednoduše. Místnost, máme, místnost je na světě. Jak vidíte, kope se to dobře, když máme rychlý krumpáč a máme dostatek materiálu kolem sebe, jsme hodně hluboko, takže tady nebude nouze o materiál. Samozřejmě v dalších dílech uděláme design, všechno bude. Jo, mě štve, že neberu ten, mohl bych sem už dát tu bednu, tak už tady dám bednu. Bedničku sem dám. A do té si dám pár těch věcí, které bych vizuálně teďka nemusel potřebovat. Tak. A dobré, a tady budou oni teda padat, tady to bude teda jak? Tady budou dvě skla a tady už to je jak kdyby ten dolní, moment. Jak jsem to chtěl, že oni tady dopadnou? Čuch. Tak v tom případě já to chci ještě o jedno hlubší v tom případě, tady toto celé. Nevím proč, ale mně se to prostě víc bude líbit, když oni budou tady tak jako... Ale já abych nebyl moc daleko, že? Jak zjistím, že nejsem moc daleko? No, oddělám světla a budu vědět hned. Jak je to daleko? Je to 16 bloků? To není 16 bloků. No, ale tak klidně to můžeme pro všeobecný klid udělat takhle o jedno kratší. Takže tak, tady tu místnost můžeme o jedno zvětšit. Pěkně, tak jak se nám chce. To uhlí, to je snad už klasika. Mám pocit, že když jsem stavěl naposledy, tak jsem měl uhlí přesně takhle blbě. No a tady budou oni teda padat, tady přijde nějaké sklo, provizorně tam dám ploty, které jsem tu někde dva vytěžil právě. Ještě ploty, abych je tady mohl mlátit, tady přijde sklo a tady pak člověk jenom veme ten loot. Sklo možná bude i tady. Takže to je dobré a tady někde budou ty pistony a ty budou logicky vyjíždět asi s tama. Takže logicky vyjíždět s tama budou pistony a bude to jednoduchý mechanismus, tady se bude ovládat. Takže ty pistony tady budou mít hezky, tak to jsem si vybral správně.
A tady se budou ovládat pistony, to znamená, že já jsem si tady kvůli tomu vzal ty fešnější pistony, toto a chci to na tlačítko. Stačí mi to vidlácky na páku, který mám doma asi 19 těch pák a já stejně si musím vyrobit taky vidlák další. No nevadí, dám to na fešný podklad, dám na to páku. Tak, už to můžeme zapínat. No a tady, když budou pistony tady, pistony musíme umístit sem. Tady dáme ty bloky, co je rozmačkají, ano. A teďka ještě ty bloky nějakým způsobem zapojit. A my nemáme, musíme tady udělat mobilní stanoviště v podobě mobilní pece. Protože fakt se mi nechce chodit desi strašně daleko. Takže si tady udělám pec, pěkně takto. Jednu pecičku, ta se vždycky v procesu ztratí. Do ní šoupnu nějaké uhlí, třeba tak. Uhlí a dám přepalovat stáček. No a já bych mohl teda polovinu toho uhlí a udělat ještě jednu pec, teda když už jsem v tom, ať se mi to tady přepaluje, že jo, zatímco tady kutím. Jsem měl udělat hned na začátku, aha. No dobře, takže už se nám to přepalovat, tady vytěžím mezi tím uhlí, než se nám to potěží. A mohl bych si tady nachystat i ten redstone, ono to bude jednoduché. Tady bude jednoduchý obvod, tady si myslím, hele zlato ještě, zlato, výborně. Toto nechci, toto chci tak zadělat, tady to vůbec není třeba. Tady bude prostě jednoduchý ten obvodík, tady jde ten. No a tady se to ovládá, můžu si to vyzkoušet, že to možná bude fungovat dokonce i bez toho repeateru. To možné je všechno. Tak schválně, tak. No nebo tak. jsem se tam nějakým způsobem seknul. Já myslím, že to funguje, tak co bych se tam dělal s nějakým složitým obvodem? Aby tady toho? O, hezky. Ale to funguje i takhle. Ušetřím jeden redstone, co by ne, dám sem světlo. No, tak když to funguje, tak jak vidíte, takže tady to můžu zadělat. Tady to taky zadělám provizorně, mezi tím vytěžím tady toto. A máme, no nemáme splněno, musíme to vyzkoušet, že jo. Jak to udělám, doskočím sem, toto vy to, tady to bude chtít ještě to nějak dodělat nějakým způsobem strop. Takže tady bude tak, no ale co tady udělám až potom. Teďka bude, no, měl bych to dodělat spíš teďka. Měl bych to dodělat spíš teďka, protože... Tady má tam pak se skočím, že jo, a jenom to tady nějakým způsobem uzavřu. Tady přijde dát cedulka, zase mám doma asi 8 cedulek prostě, a stejně budu teďka vidlácky si cedulky 3 zase robit. Urobím 3, použiju jednu, klasika. Jo, ale zase tam nedostanu, tady to chce udělat nějaké schodiště. Stavební, toto je schodiště pouze z důvodu stavby. Schodiště z důvodu stavby, sem dáme cedulu. Tak, napíšeme jim tam vzkaz, kašlem na ně. Takže tak, tady poteče voda, kterou mám ovšem tady. Takže zatím ji tam dávat nebudu. Dobře, dám ji tam a ještě potřebuju tady prokopat. Výborně, to bylo rychlejší, než jsem čekal. Vskutku rychle. No a teďka já teda postupně už začnu to tady, toto, jo, ještě tady. Jaký je si vidlácké a díra tady je. No a teda já sice jsem tam udělal už tmu, ale ještě tady si to chci zastavět, tady to fakt nechci mít tak odkryté, ještě by se mi tu mohli spawnovat, takže to tady zadělám. Přesně tak, tak, se skočím, doplním. První světlo máme, ještě toto světlo sundáme z té stěny, jo, mi dochází krumpáč, nedochází mi krumpáč, už jsem se lekl. Jo a ještě tady si teda dám takový jako stavební blok. Dělá to něčím jiným. Sakra. Jestli tady zemřu, tak si to budu vyčítat. Pěkně to tady teče všechno. A on tam nezapadl, protože tam jsou ty vysunuté bloky. Tak já si ty bloky asi prokreslím cestu tady má. Seká se to. Dobré. A ještě tam nahoru by to chtělo blok, sakra. Kuk, schovaný.
Nebude kuk na maminku, tak dobré. Teďka jsem se úplně soustředil, tak jsem vůbec nic neříkal, protože fakt jako jsem potřeboval vteřinu koncentrace. Jakože fakt koncentrace. Toto bloky zajedou a už se můžete padat. No pojďte, pánové, pojďte. Nedal jsem vám tam náhodou blok, nějaký dementní, dal jsem vám tam dementní blok. Vidíte, oni už po sobě šijou, oni se zabijou. To mi asi nevadí, když se zabijou. No, jak, zkusíme to, jestli když budu stát tady, jestli se budou spamovat. Jida, pánové, trošku civilizovaně. Vidíte, to je důvod, proč tam musí být sklo a ne tak, jak to je teď, protože by po mě stříleli celou dobu. Jo, a už se mi hrnou kosti. Šípy zatím ne, ale kosti už se hrnou. Jo, ale oni po mě střílí celou dobu. Takže tak, já tady před nima uteču. A já tím tady budu těžit uhlí v příštím díle. V příštím díle, pokud oni střílí, jo, po sobě. Asi se to spamuje, jak vidíte. V příštím díle je na plánu jednoduchá věc, kolik jsme hluboko, 5, tak jsem dlouho nebyl tady. Podíváme se na bedrock, tady je bedrock. Můžu těžit až 100 dní, ale stejně to nevytěžím. Takže, jak vidíte, jsme udělali to, co jsme chtěli. V příštím díle provedeme nějaký design a tak dále. Tak, v příštím díle rozhodně nějaký design této farmy. Plus, potom, to si myslím, že bude tak na 2 až 3 dílky, ještě tam budeme robit vlaksem. No a rovnou pak vlakem uděláme ten vlak, plynule přejdeme na nádraží. No, takže zatím máme co dělat. Jak vidíte, oni se nám tam spamují. Pěkně sem padají. Zkusíme si je aspoň ještě zabít. Jak vidíte, už tam přemýšlím, které číslo, ale nějaké z těch údajů. Teď se nejsem jistý, který to je. Nějaké z těch údajů v té F3 mi udává počet mobů přede mnou. Jo, tam hned nahoře. To Ečko. Ze 16 mobů je přede mnou, když se natočím sem, tak už je to jenom 3, 4. A jich bude přibývat, si myslím. No, takže. Já vám fakt děkuju za pozornost, doufám, že se video líbilo a my se uvidíme v příštím díle. Budu teda ještě sem vpustím, budu v příštím díle začínat přesně tady, takže doufám, že se uvidíme. Zdravím faninku Magdu, pochybuju, že se dostala až sem, ale jinak seš nejlepší. Tak jo, v příštím díle Tom se loučí. Čau.